Andrc. Čau a vítám vás u dalšího videa. Dneska to nebude ani o golfu, ani o set garáže, ale této garáže o tomhle krasavci. Teďka je tam ještě výzdoba, protože to bylo jako překvapení pro manželku a pro dceru k Vánocům. Tak jsou tady takový mašličky. Ale je doma. A dneska si ho trošku představíme, co to vlastně máme. Takže to zkusíme nastartovat, vytáhneme to tady na plac. Doufám, že chytne. Když to dovezli chytnul, tak snad chytne i teďka. Trošku si to představíme. Tak, pojďme zkusit, jestli nastartuje. Andrc. Plně na drc. Jsme trefili. Tam rachotí. Světýlka tady z Vánoc. Stojí. Nemám benzín. Jdeme se dolít benzín. 1.6. Provizorní nádrž.
Takže co tady vlastně máme? To Volkswagen Transporter T2 z roku 1970. Trošku na to vypadá, takový dědeček. Ve verzi Westfalia, neboli kempová verze, se zvedací střechou. Jakož je to 1970, tak je to T2A přesněji. Pak bylo ještě A, B a Bčko. Rozdíly si potom nějaký řekneme. První takový nejvíc viditelný jsou vlastně blinkry. Takže Ačko je má tady dole, Bčko je má tady takhle protažený. A zvedací střecha, vlastně u Ačka se zvedá takhle nahoru. A u Bčka se zvedá zase v obráceně. U Bčka je větší, si myslím. Nevím to jistě, ale myslím si, že u Bčka je větší. Takže je tam lepší i spaní. Každopádně tady to trošku upravíme, tady nezůstane to původní spaní, to jedno lůžko nahoře. Já to mám obrovskou radost, protože to byl takový můj sen. Původně jsem chtěl T1, ale na ty rodinný výlety a tak bude lepší prostě T2, kempové verzi. Tohle je prostě nadupaná kára. Hned se na to podíváme. Co tady máme? 1.6. Kilowaty přesně nevím. Ale je to vlastně trochu jako T1, protože tady ty zadní světla jsou víceméně skoro podobný. Ale respektive myslím si, že rozměrově je to světlo stejný. A tohle je vlastně dovoz. Je to dovoz z Kalifornie. Já jsem to kupoval v Německu, takže já jsem to nedovážel. Ale pozná se to vlastně, tady jsou pozičky na těch amerických a přední nárazník má vlastně tady ty ochrany, to vlastně, já si myslím, že v Americe dokonce furt povinný na autech mít ty přední kvůli pojištění, takový gumy. Vzadu by to bylo taky, akorát, že vzadu chybí nárazník, ten musím sehnat. Takže kdyby někdo měl zadní nárazník na T2A, tady s těma gumovejma potvorama, tak bych ji koupil. A ještě potřebuju tady ten velký znak. Tak uvidíme. Kdyby to někdo měl, zkuste mě napsat. Měl bych zájem. Tak se mrkneme trošku dovnitř, jak to vypadá v kempovém autě. Dáme tady ty mašličky. Překvapení mašličky. Tak. A mrkneme se dovnitř. Chce to namazat trošku. Jestli to otevřu jednou rukou. Možná ne. Tak. Tada. Tak, jdeme kempovat. No, asi nějaký jídlo. Asi z Ameriky. Tady trošku uchytky tady trošku chybí. Nevadí. Je nějaký háček. No, střecha se nám trošku rozpadá. Co se týká nábytku, ten si udělám novej, ten si udělám sám. Víceméně všechno, co tady je ze dřeva a tak si udělám.
Spíš to nechám i předšalounit, ještě nevím, uvidím, ale toto asi nezachovám. No, zkusím to vyčistit, ten původní nábytek si určitě schovám. Podle něho budu dělat ten novej. Ale pravděpodobně, to bude asi na zátlonky, pravděpodobně, nebo určitě nezůstane. Vidíme, mám kameru ještě. Toto nejspíš zachovám, tomu nic není, že jo? V pohodě. Teď se podíváme i za volant. To miluju, tady tu starou káru. Jo, pěkně v mílích. Všechno zůstane. Skoro všechno zůstane tak, jak je. Původní. Pár úprav přijde, nějaký topení určitě se semka dá ještě. Aby nám tam nebyla zima. Ale většina věcí přijde zrenovovat, případně vyměnit. Včetně motoru. Máme zamčený? Nemáme to zamčený. No. Paráda. Taký původní světla. A to nevypadá úplně zle. Možná to zachránit. Vidíme. Tady asi leželo kolo nějakou dobu. Možná, že to bude vyčistit. Těžko říct, na co slouží tyhle tyčky. Nějaké poklady tady jsou. Možná, že i původní. Podíváme se na to. Zdarova pěkně. No. Tohle už asi nezachráníme. Vyrobíme nový. Tak, to by bylo tak trošku k tomuhle. A teďka se pustíme do čištění. Například to vezmu zevnitř. Dobrý zrcátko. Například to vezmu zevnitř, trošku to vysajem, umyjem. A uvidíme, jestli to budu dělat i zvenku. To asi úplně nemá cenu. Možná to trošku ošplíchnem. Tak jdem na to.